A my samozřejmě sledujeme dál to, jak začínají prázdniny. Děti dnes dostaly vysvědčení a teď přidáme několikrát hlavně pro rodiče, jak reagovat třeba v případě, kdy se rodičům známky nelíbí. Ve studiu je Petr Porubský, vedoucí linky bezpečí. Dobrý den, přeju. Dobrý den. Nezlobte se, musím vás opravit. Já se jmenuji Jan Riedl a jsem tiskovým mluvčím ředitelství silnic a dálnic. Tak já se omlouvám. To se stane. V živém přenosu je to snadné. V živém přenosu se to stane, protože samozřejmě my probíráme věci, které jsou spojené. Já mám děti ve škole, takže můžeme si povídat o vysvědčení, ale možná by bylo zajímavější, kdybychom se zmínili o provozu na začátku prázdnin. Teď jsme mluvili o provozu na komunikaci.